Takže opět zdravím, keteráky. Dneska se podíváme, že ty bejlety si trošku upravím. Dneska se podíváme na zase G-čkový arpeggio s velkou tercí přes 6 strun. Ukazoval jsem vám tady, už myslím v tom prvním nebo druhém díle, přes ty 4 struny, to kombinovaný. A ukážu vám, jak se navazuje přes 6 strun, takže tady to je přes ty 4 struny, co jsem vám už jednou ukazoval, je to na přeskáčku. String skipping, jinak, že jo, ale nechci mluvit cizím jazykem, jsme Češi, tak budeme se vymluvit česky. Takže zase vám to budu ukazovat z toho Gčka, abyste se naučili roztahovat ty prsty, potom to tady budete dávat úplně v pohodě, jo. Takže je to takhle. Tady ten už se vám ukazoval prstoklad. Ten se vám už ukazoval. Tady ten prstoklad, protože budeme navazovat na ty polohy. A ten samej se hraje tadyhle z pátý Ačkový struny. Skočíme tu Gčkovou strunou. To je to samé jako tady, akorát, že tady to hrajeme z Dčkový struny a tady z Ačkový. Tady to hrajeme z Ačkový. Tady v podstatě je to takový, když hrajeme klasicky G, C a D, tak tady my navazujeme, nebo potom navazujeme, když hrajeme solo na ty arpeggia, že tady to C-čkový, když hrajeme z G-čka do C, tak ho tady hrajeme jako to G-čko, jo. Jo, takže tady potom to C-čko hrajeme. Takže začneme z Gčka. A půjdeme do Dčka, jo. Vytneme si to fis. Takže ještě jednou. Jo, takže jsem tam zahrál G, C a D. Jo. Končíme zpátky v tom Gčku, jo? Takhle se navazují ty arpeggia. Já vám chci tady ukázat, jak se celý to arpeggio Gčkový velkou tercí hraje přes těch 6 strun. Jako když to hrajeme tady přes ty 4. Takže tady to už znáte.
dokončil jsem to v druhé oktávě, takže pomalinku. Bereme si tu sedmičku. Budeme chytat ty maličké. A přejdeme do té oktávy, jo? Takhle to přes těch šest strun. Tady můžeme potom navázat tady z toho. Přes ty čtyři struny tadyhle, to tu horní polovu, jo? Jak jsem vás učil. Jsme v té třetí oktávě. Takže tady si můžeme rozhodnout, jakým směrem, jestli skončíme tadyhle tuto. Ten cečkový tvar, jo. Ten sliš už dělám jako tadyhle na tom Gčku, jo. Takže tadyhle tady to Gčko, co hrajeme tady. Hrajeme na té Ačkové struně. Můžeme hrát i tu basovou. Takže tu Gčkovou strunu. Jo, takže my tady to Gčko máme, nehrajeme ho tady, protože bychom nemohli hrát, jak už jsem vám říkal, že tam používáme ty legáta, že aby jsme zůstali v rytmu, jo? Že to legáto nám pomáhá otáčet směr toho sola. Jo? Jo, jedeme dolů a pak zase Dčkový struny na tom Gčku jedeme zase nahoru. Jo? Tady ten odtrh, jo. Tak de facto hrajeme všechny ty arpeggia přes ty struny, když budu hrát gmy. A teď jsem hrál Gčko s malou tercí, takže to samý máme tady. My jsme hráli to legáto s odtrhem. To samý máme tady. Takže
se můžete učit jenom tady přes ty dvě strany, zatím ty legáta. Právě by se to mělo hrát tím prsteníkem. Když hrajete něco už opravdu rychle, tak ono potom se tam budete dosmotat tím malíčkem, jo? No, protože to máte, takže už často se hrajou ty sekty. Jo, to hrajeme takhle ty sekty, jo? No. Jako tady. No, jdeme. Držíme to Dčko, jo. No, vidíte, že já to roztahuju tady těma dvouma prsty. Takže tady těma. No, takže to legato. Ale jsem vám chtěl ještě ukázat, jak se s tím legátem napojujou ty polohy. Jak jsem říkal, že hrajeme polohu z tóniky, tercie a kvinty, jo. Hrajeme tadyhle z tercie. Tónik. Takže tady, když se třeba vyjíždí nějaký solo, tak se většinou dělá, že to arpeggio se hraje přes dvě polohy na jednom fleku, jo. To legato. Tady stéci ještě, jo, to znamená, že potom to Gčkový arpeggio my můžeme hrát až do té třetí oktávy takhle, jo. A nejsem rozhraný. Takže jsem skončil v druhé oktávě. Ještě jsem vám chtěl ukázat, abyste se učili dva druhy prstokladů durový stupnice. Já hraju takhle tady tím směrem do ruky palici. Myslím, maličkem hraju to Ačko. Thank you.
jdeme dolů, tak není moc dobrý. Můžeme to zahrát i tady, jo? Jo, takže máme tady, nebo aspoň já ho takhle hraju. Jo, hrajte cik-cak, cik-cak, jo, tu stupnici. Jo, tady hraje, to zvýšíme na tu devítku, aby jsme tam hráli vždycky o jeden tón zpátky, takhle si často ty sola hrajou, abyste se to naučili, jo. Já ho hraju tady to Cčko, místo tady toho, protože tam je to krkolomný, tady ho hraju tou druhou variantu, co vám ukážu, jo, takže. To ještě tady zahraju, když ho podeberu, to Dčko. Že tady hrajeme souhlasní Cčka, jo. Se potom motáme, když se vracíme takový, spíš tam děláme trilek, takže takhle je to lepší. Vždycky podebíráme ten tón. No, a ten druhý, když hrajeme potom od ten jeden tón, tak tady hrajeme z té tercie. Tady já hraju to Cčko, jo? Nehraju ho tady, jak se nám říká, z toho, když jedu dolů. Tady se přehazují prsty a je to takový hrozně nešikovný, proto vám říkám, jste se naučili roztahovat ty prsty, že jako solák budete mít takový větší prostor a ty sola budete dávat s větším přehledem, jo? Že tam nemusíte měnit ten prstoklad. Tady to hraju. Máme ty souhlasní. A mám ten hřeben, jak já tomu říkám. Tady ten. Jsem zahrál ten riff, quint. Jo, takže takhle jsem na tě předvést tu stupnici. Na vlastně jedno brnknutí a tady hraju tři ty. Sami tady můžeme to hrát. Takže tady se vrátím k tomu arpeggiu přes tu háčkovou strunu, to je tady to. A na tom háčku tady to Gčko, jo. A je to tady líp, protože tady můžeme třeba taky to Cčko hrát. Hraje se tady takový to Cčko. Je tady to hrozně daleko, na ty rychlý sola to není zrovna moc praktický. No, takže to Cčko je lepší hrát tady tou technikou, jako tady je to Gčko. No, takže Cčko tady. A Gčko. A Dčko tady máme, jo?
zpátky do Cčka. Zpátky do Gčka. Takže když budeme hrát C, G, C a D, tak lepší začíná to arpeggio tady. Teď pojedu do toho Cčka. No, tady se to... ...do Dčka. Končím to zpátky v tom Gčku, jo? Buď můžu tady hrát do té vyšší polohy, anebo to můžu z toho Dčka zakončit. Jo, teď jsem zahrál Gčko, Cčko a Dčko, jo? Dčko. Jsem hrál zpátky Dčko, Cčko, Cčko a Gčko, jo. Vrátím se zpátky do toho Dčka. Takže si procvičte tu stupnici G-durovou. Pak tu vrchní. Takže máte zase co cvičit. Pomalinku zase nespěchejte. Tady v té horní poloze přes tu Ačkovou strunu se učte. Můžete si tady potom vyzkoušet i to Dčko nebo to, ale učím vás tu zatím z toho Gčka, proto abyste si zvykli ty prsty roztahovat. Takže příště asi se podíváme na to, jak vyhrávat přes ty tři struny a napojovat to přes ty 4, 5, 6, jo, třeba gmy. Jo, to je zase ten dvojprsťák, sice to teď máme
Gčko s malým, má Gmol a s velkou major Gdur, jo. Podíváme se na to, jak je tam kloubit, jo, potom toho jednoho akordu do toho druhého a budeme se pomalinku učit ty průchozí tóny, jo, v určitých stupnicích, která já hodně používám tu bůzovou, jo, protože ona je rozšířená, je to rozšířená vlastně druhá stupnice, takže se opatrujte, ať vám to hraje.